Tak, to je pro dnešek všechno. Mějte se hezky a uvidíme se ve středu. Naschledanou. Cioè, proviamo. Dobrý den, promiňte, já jsem tady asi zapomněla telefon. Ale tady žádný telefon nebyl. Aha, tak pardon, děkuju. Zeptejte se na recepci. Možná bude tam. Dobrý den, Dobrý den. já jsem asi ve třídě zapomněla mobil. Myslíte tenhle? Ano, to je on. Děkuju, nashledanou. Nashledanou.